Tak jo, bracho, Honza Šimek v mém podcastu, tyjo, to bude neuvěřitelná jízda teda. To teda jo, vůbec nevím, co od toho čeká teda. No, tak to nevadí, já ti položím jednu otázku a tím jsme skončili, pak si dojdu na záchod. Pak si jdu na záchod a bude to jako vyřešený, znáš to, hele, ty to máš, jak jsme se o tom bavili, když jsme byli malí na fotbale, ne? Dej mi balón a běž se radovat, jo. Tak já si myslím, že ty to budeš mít jako podobný. Vítám tě, brácho Honzo, u tady podcastu, kde vlastně cílem toho podcastu u mě bylo rozebrat společně jako věci, kterýma jsi už v životě prošel, že my spolu taky podnikáme už nějaký pátek, a vlastně udělat takovou jako rekapitulaci, takový jako příběh, prostě jak jsi začal, co jsi dělal, jak to bylo jednoduchý, prostě jak tě všichni hrozně podporovali od začátku a jak jsi byl do dvou let hrozný miliardář. A vlastně rozebrat ty věci a zároveň z toho by měly vzniknout nějaké jako principy, postupy, věci pro vlastně posluchače nebo lidi, kteří na nás koukají, aby jim pomohli do toho jejich života startu. A do toho startu, protože že my se o tom, bavíme se o tom jako everyday, a ty podnikáš hlavně na západě Čech, tak a bavíme se o tom everyday, že dáváš lidem prostě zajímavé šance pracovní a podnikatelský, aby to vlastně podpořilo i ty lidi, a mohlo jim to prostě jako nějakým způsobem pomoct. Jo, takže já bych to odstartoval. Okay. Jsi v pohodě? Jsem si v pohodě. Akorát problém dneska, protože jsme zvyklí, když spolu sedíme, si dáme nějaký pivko, vínko nebo prostě kafe. Panáka, tyjo, to jsem teda nevzal. To je velká chyba. Ale ty pak ještě předpokládám řídíš a jdeš na nějaký schůzky, tak jo. Já taky ještě. Takže by to asi úplně jako nezafungovalo. No. Se tam koroutíš. Ty já se potřebuji opřít, jo. Jdeme na to. Jseš moc vysoký. Jseš moc vysoký. Tak vysoký Honza, brácha. Honza, já mám na tebe hnedka z kraje tady jednu otázku. Já jsem si ji musel napsat u tebe. Protože je hrozně složitá. A pro mě teda. Protože já tě znám celý život, že jo? A já jsem ti měl zadek ještě v malý vaničce, takže... To ano. Dole v bytě. Dole v bytě, no. A mě zajímá tvoje představení. To znamená, kdo je vlastně Honza Šimek? To je dobrý. No, jsem podnikatel vlastně 8 let. A vlastně jsem šťastně ženatý teď, vlastně 2 měsíce, myslím, že to je něco takového, 3. Už to teče jak voda. A vlastně podnikám, jak jsi říkal, na západě Čech a vlastně mám i drtivou většinu klientů v Praze. A v České republice taky. Mám i některý v zahraničí. A dneska vlastně mým hlavním zájmem, nebo to, co mě hrozně baví, je rozvíjet lidi a vlastně posouvat je dál na buď jejich cestě, nebo na nějaký naší společný. A naopak mě obrovsky nebaví a štve, když se lidi neposouvají. A nejde o to, jestli jim to jde, nebo nejde, ale když se neposouvají, tak to mě přestává jako bavit, když tam není ten progres. A stavím si teď dům, což si vlastně plním svůj druhej asi jako největší životní sen. Okay. Dobrý, už jsme vykrát asi 4 otázky, takže to jako super, to bude dlouhý rozhovor. Tak zeptal jsi se, kdo jsem. No, dobře, takže. No, tak OK. Takže stavíš... Tak já to zkrátím. No to nemusíš, ne. Tak stavíš barák. Že ženatej, stavíš barák, podnikáš. Kdo ještě, Honza? Jo. No, zároveň jsem vášnivý hráč. Rád hraju nějaký počítačový hry, i když teď na to nemoc není čas, nejvíc asi Heroes, a to je taková zase strategická hra. Já jsem si uvědomil jednu věc nedávno, že vlastně cokoliv, co v životě dělám, tak je obudování. A jedno, jestli obudování vztahů nebo vztazích, nebo obudování biznisu, nebo obudování domu, nebo obudování her. Furt všude něco buduju, takže jsem trošku postižený tím, že potřebuji něco budovat. Ale tak mě to asi jako nejvíc baví. Zároveň jsem vášnivý rybář, což je jako velký hobby. A hrozně rád to propojuju s biznisem, protože miluju, když třeba 3-4 dny v týdnu fakt jako makám a pak 3-4 dny zase vůbec nic nedělám. Mám to jako hodně takhle jako rozložený, tak takhle mě to baví. Takže to jsem asi já, abych tě nevykrát další otázky. Ne, to v pohodě, tak to klidně povídej. Ale vnímám to, že podnikám spolu 8 let a já hodně často jsem poslouchal, a to možná i ty historicky, že jakoby prostě podnikat s rodinou nebo prostě jako... A s přítelkyní, s přítelem, manželem, manželkou prostě, takže to je to jako nejhorší věc na světě, protože je to jako extrémně těžký a já nevím, tam bylo jako milion různých věcí. Já třeba vnímám přesný opak, já vnímám to, že když jakoby podnikáš s někým, s kým máš dobrý vztahy, s někým, kdo ti může věřit, ty mu můžeš věřit, už od počátku víte, co
od sebe můžete očekávat, tak vlastně jako rovnou do toho jdeš s tím jako plným nasazením, že si řeknete u toho kafe, hele, jdeme do toho spolu a fakt jdeme do toho spolu a ne takový to, no, jdeme do toho spolu a uvidíme a on se za 14 dní ozve prostě a tak dále, což se nám stává obou jako dnes a denně, kdy nejčastější situace, jo, já strašně, ty vole, chci něco dokázat, vybudovat, ty vole, těším se, jo, hele, ty vole, Zdeňku, změníme, ty vole, celou Českou republiku. A pak ty vole, prostě mu umře telefon asi a změní, já nevím, telefonní operátor mu změní telefonní číslo, nebo, a ty lidi vlastně jako nereagují, nečtou zprávy. A ten strach, my jsme to tady právě už řešili v minulém podcastu, takže ten strach je potom obrovský, jako silný, je vlastně silnější než ten sen toho jakoby člověka. A ty si začínal v mladém věku, bylo ti 21. A v těch 21 letech, a můžeš to jako popsat, jak jsi vlastně začínal, protože ty jsi, jestli já teda dobře, jako vím, jestli jsi ze stejné rodiny, tak nejsme podnikatelská rodina. Nikdo v našem okolí blízkým nikdy nepodnikal. Maximálně mamka má živnost, jo? Jasně. A se zaměstnala sebe. Ta sama sebe zaměstnala prostě a živila se, ale to jako by není podnikání. To se jako hodně lidí plete samozřejmě, že jo, a to musím říct, že se vždycky ptám lidí, jako kolik znají okolo sebe lidí, kteří podnikají, jo. Jo, jasně, bratránek, a co dělá bratránek? No, on dělá ve stavařině, a v čem tam podniká? No, on je instalatér. Já říkám, no ale jako instalatér není podnikání. No, ale teď on má živnostenský list. No, ale počkat, ale to není podnikání. Podnikání, že máš podnik, nebo buduješ podnik. Jaký podnik buduje tvůj bratránek? A nic proti němu, ale si rozumíme pojmy s dojmy, jo. Protože nedávno mi někdo říkal, já jsem natáčel jeden prostě jako krátký video a tam bylo, já jsem říkal, že v České republice podniká 1 milion lidí. A někdo do mě sleduje a zná ty mý myšlenky, tak mě to vrátil a napsal mi potom do zprávy. Teď jste říkal, že podnikání a že máš podnik, ty, a milion lidí nemá podnik, ty, to jsou živnostníci, lidi se živnostenským listem aktivním. A já jsem říkal, ty, no, to je vlastně pravda, no. No nic, ale každopádně, jak to bylo u tebe? Ty jsi studoval... Já jsem studoval vysokou školu, chemicko-technologickou. Chemicko-technologická škola. A dneska podnikáš ve službách. Jo. Takže vlastně jako s lidma, s managementem a komunikací jsem neměl nikdy zkušenosti. Strašně jsem se toho bál na začátku. Měl jsem strach jako velký, nechci být prostej, a fakt obrovský strach, ale měl jsem zároveň i ten jako sen, kdy a já jsem od 19 bydlel sám, protože jsem se nepohodl vlastně s tátou, to víš, pak jsme se odstěhovali, nebo jsem se odstěhoval a vlastně živil jsem se sám a vymýšleli jsme vlastně tenkrát se spolubydlícím, jsme nejlepším kamarádem, co budeme vlastně dělat. A když jsme pak byli na rybách, jo, tak slovo dalo slovo, ty jsi mi dal nabídku, a, jak se říká, nabídka, která se neodmítá, a což mě jako hrozně zaujalo. Ale strašně jsem toho bál na začátku, protože jsem vlastně jako nevěděl, co mě čeká. Jasně. A to je bod jedna. A bod dvě, jako hrozně jsem se bál oslovovat lidi nebo komunikace s lidma. To pro mě jako nebylo normální. A třetí bod, čeho jsem se bál, je vlastně, co budeme tvořit. Bál jsem se, aby jakoby pak lidi třeba na mě nebyli naštvaný. Že jsem je do něčeho, znaš, to uvrtal a ono to nefunguje nebo něco podobného. Takže jsem měl strach, ale oproti tomu jsem měl obrovskou důvěru k tobě, jako k bráchovi, protože jsem v tu dobu si myslím, že 7 let podnikal už. 7, no, takže jsem viděl, že už jako jsi trochu dál a mě se to jako líbilo. Takže jsem věřil tobě v tom, co jsi se mnou vedl. Já jsem byl dost, řekl bych, jednoduchý, prostě co jsi mi řekl, to jsem udělal. A to bylo boží, jako. A snažil jsem se všem o to. Bych to doporučoval, jo, jo. Ale, no. Snažil jsem se o to a zároveň já jsem... A měl vždycky hrozný jako sen, a to je mít auto, a vymýšlel jsem už asi od základní školy, jak si to auto jako koupit. A zároveň ale tak, aby prostě za mnou nebyl spálený les, ale naopak, aby tam bylo prostě vysazený nový stromky, když to jako přirovnám. Takže to bylo těžký, no. Hlavně bylo těžký to, že no, ti nikdo nevěří. A vlastně ani ty sám sobě nevěříš. Rodiče ti nevěří, kámoši ti nevěří, takže vlastně je to takový, jako jdeš hlavou proti zdi, no. A jak jsi dokázal překonat ty... Mě nejvíc... Jsi říkal 3 strachy, tak jestli to můžeme chytit a rozebrat, jo. je to, že... Strach z komunikace, no. Že ty jsi se ani neobjednal jídlo tenkrát v restauraci, to si pamatuju, že jako to musel dělat někdo za tebe. Jo, jo, dělala to bývalá přítelkyně, no, tenkrát. A já jsem vlastně, když jsme šli do restaurace, tak ona volala, ona objednávala místa, to jsem vůbec, jako volat to vůbec.
a jednat s lidma, to jako mi nebylo úplně příjemný. A dneska stavíš barák a obvoláváš denodenně jako lidi a zařizuješ to a... A komunikuju vlastně každý den, denodenně, no. To je dobrá změna. A je to velká změna a já si myslím, že strach jsem měl z toho hlavně z důvodu toho, že jsem to nikdy pořádně nedělal. To je vlastně za mě jako alfa omega, protože když je člověk bydlí u rodičů, tak co potřebuje zařídit? Vlastně jako nic, jo? A ani nakoupit nemusí. A je prostě, má tam máma hotel a maximálně komunikuje s rodičema, že jo? Nebo s tom, v tom blízkém jako okruhu, což je mu jako příjemný. Ale najednou vlastně jako něco představovat lidem pro mě bylo jako těžký. A hlavně jako největší strach jsem měl z toho volání jako takový vůbec domluvit nějakou schůzku. A tím, že jsem mi říkal, že píšou jenom sráčové. Jenom sráče píšou. Ale já jsem o tom přesvědčený, brácho. Protože řekni mi, když ti někdo pošle zprávu, SMS-ku, takhle si ji přečteš, tak řekneš, ty kraso, to je hustá zpráva, s tím borcem se musím potkat, protože to je boží, co málo on jela. No. Ne, ani hovno. Hlavně co zažívám, asi to zažíváš taky na Instagramu, Facebooku, tam to denně, nebo já nevím, třeba třikrát týdně dostanu nabídku na exkluzivní biznis, který je přímo pro mě. Mě už teda ani neposílají. A teď vidím tu sáhlo dlouhou zprávu, kdy ten člověk mě vůbec nezná a jenom píše prostě nějakou předlohu. Ale je to přesně pro tebe, protože tě nevůbec nezná. Jo. Takže to pro mě bylo těžký. Bylo těžký vlastně domluvit třeba s lidma kafe, abych jim jako představil to, co my tady chceme vlastně dokázat vybudovat. Jak jsi to překonal, jo, protože... Měl jsem odvahu, no. Já jsem měl jakoby... Odvahu, no, to je prostě, víš, jako... Já si pamatuju poprvé, když jsi byl se mnou na proseku v kancelářích. Jsme měli asi 200-metrový kanceláře, že jo, prostě nádherný výhled, všechno. Si pamatuju. A pozvali jsme si tam jednu úspěšnou podnikatelku, jestli si dobře pamatuju. To už nevím. No, to vím, jedno. Že jsme pak... Ale pak jsme se vlastně jakoby domluvili, že oslovíme lidi, kteří jsou okolo tebe, aby si představil vlastně, co děláš. Pro informaci většina lidí vůbec nechápe, že tohle je podnikání. Že podnikání je, že ty musíš ty své služby vykřičet do světa a kam to chceš vykřičet. Jako uděláš si reklamu na dálnici, jasně, fajn, a kvůli tomu ti asi někdo zavolá. Většina lidí si to tak představuje. No, oni se, ale to je ten rozdíl mezi tou živností a tím podnikáním, protože vlastně otevřít si krámek na růžku a čekat je taky způsob, ale tím nikdy nic velkého nevybuduju, pokud nemám jakoby za cíl čekat tyhle desítky let, než se hypoteticky to dostane prostě mezi lidi. Jo? A to, že udělám marketing na Instagramu, to dělá dneska každý jouda. To, že si to dám do televize, no, tak já jsem si nikdy na základě televize nekoupil jako v Lidlu tyjo, prostě nějaký okurky. Jo? Ale ano, podpoří to moji značku možná v rozhodování, když se rozhodnu ji nakoupit. Jo. Tak to možná jako jo, ale jako cena versus jako výsledek, tak mi to nepřijde jako chytrý. Jo? Prostě já jsem přesvědčený, že většina startupových podnikání, který rozjíždějí, tak jsou vlastně prodávaný. Já musím jít a prodávat, ty musím je nabízet, musím o tom mluvit s lidmi, musím dostávat přes držku. A lidi si myslí, že ty podnikání je kupovaný, že budou prostě čekat a někdo domů přijde, zazvoní. Ale tak to fungovalo před 50 lety, kdy lidi na barácích měli napsáno, tyhle instalatérství, že jo, tam tak jako jsem instalatér, no tak jasně, ten, kdo potřeboval opravit trubky, nebo prostě potřeboval něco vyřešit. Věděl, kam zajít. Tak věděl, kam zajít v té vesnici, ale dneska, jako představ si, my jsme teďka tady v Praze, že by si šel, vyšel ven, že jo, a procházel by si se, teď bys viděl na těch panelácích ty nápisy, čišník, instalatér, zedník prostě, jo. No, tak to asi jako úplně nefunguje a teď jsem asi odbočil, jo, vím, a my jsme vlastně po tom skončení tam měli, a já jsem si, to byla rozhodující chvíle, ale možná mi to jako vyvrátíš, že jsi měl připravený jakoby seznam lidí, kterým se chceš ozvat. Jo. A vlastně rovnou jsme šli jako do akce a spoustu lidí řeší takový to, udělám si dokonalý plán a napíšu si, co komu přesně řeknu a strategii na Honzu Šimka, protože vím, že má vousy, tak se začnu s ním po telefonu bavit o barberu prostě nebo nějaký kraviny. Ale ty jsi udělal podle mě přesně to, co je jako důležitý, a to, že jsi moc nepřemýšlel a šel si prostě do té akce. Jo? Jsem nikdy moc nepřemýšlel, já jsem byl takovej jako rubač, jestli to tak můžu nazvat, jako dělník, a protože já jsem věděl jako, já jsem věřil tomu, co budujeme, nebo co jsme chtěli budovat v tu chvíli, tomu jsem věřil jsem tobě, a pak už bylo jenom o tom, jestli to, co mě motivuje, fakt chci, nebo jako nechci. Já jsem měl na sebe takový i bič, a že
Když se mi jako nechtělo v těch začátcích, což se asi nechce každému, je pohodlnější prostě sedět doma, koukat na telku, než dělat něco, co vám není úplně příjemný, tak jsem si vždycky říkal, že když to udělám, tak jsem blíž k tomu autu, co jsem chtěl, a když to neudělám, tak jsem dva kroky dál. A pak už jenom jsem si položil sám sobě otázku, jestli chci být blíž nebo dál. A nehledě na to, jak ta činnost, co já jsem dělal, dopadla, to vůbec nebylo důležitý. Bylo důležitý to, že jsi to udělal, prostě. Že jsem to já udělal, no. Takže jo, máš pravdu, že to zásadní byla asi ta akceschopnost, no. Moc nepřemýšlet a jít do toho. Já když dneska vedu lidi a koukám na to, jak se dlouze přemýšlej a půl hodiny tráví nad tím jedním kontaktem třeba, nebo co mu řeknou a tak dále, a on jim to pak nezvedne, tak to se vždycky, říkám, půl hodiny si takhle vyhodil, tyjo, si mohl být doma s rodinou nebo kdekoliv jako jinde. A takže jo, no, to je asi ten jako... A ty jsi měl velkou motivaci, a ta motivace byla jakoby se živit sám, odstěhovat se sám. Já jsem ani neměl moc jiných, jako moc jiných možností, no. A pak si říkal druhá, nebo, hele, zůstaneme ještě u té motivace, jo, protože tam já si myslím, že jako ještě jedna zajímavý okamžik. A my jsme se tady taky o tom bavili v tom předchozím podcastu, ale jenom tak trošku, že si myslím, že lidi neumějí jako snít dneska vůbec, že prostě jako prakticky chodí z práce do práce, jsou naštvaný, stěžují si na druhý lidi a jakmile vidí někoho úspěšného, tak je vlastně špatný, protože oni to vzdali, ale nešli za ním prostě, aby šli taky za tím svým vlastně jako snem. A dost často ten důvod je, že to neumějí vlastně jako prožít, že si to neumějí vysnít, že si řeknou, no, chtěl bych hezky bydlet, ale co to znamená? No, já nevím. A jak by to mělo být velký? No, nevím. No, ale tak když to nevíš, tak to mít nebudeš prostě. Když nevíš, co chceš vybudovat, kým se chceš stát, tak to prostě nebude. Jo? Já vím, co chci dokázat přesně tady v České republice minimálně, ačkoliv mám ambice jít i ven, ale tady je jako díra, jako prase ještě. Takže tady mám jako strašně práce a hrozně by se mi líbilo prostě toho jako docílit a úplně si to představu, jdu si lehnout a teď mi to v hlavě šrotuje. Jo, ne každý den, ale často o tom přemýšlím, mám to doma napsaný, mám to zvizualizovaný v obrovskou cedulu, víš, doma tabuli prostě a tak dále a prožívám si to a já jsem přesvědčený, že to je jeden z důvodů, který mě kope z té postele, že dneska taky jsem stával v 6:30, abych prostě dorazil tady na ten podcast a tak dále. A že to kope z té postele. A já když vemu tvojí jako motivaci na začátku, tak pamatuješ si ještě na ten tvůj největší motor, co jsi měl, když jsi začínal? Co tě nejvíc hnalo dopředu? Takový ten klukovský jako... Já si právě myslím, že to bylo to auto. Auto. A jedna z věcí, auto a druhá z věcí prostě jako mít možnosti vůbec. Jako, tak já jsem byl chudý student, já jsem do té doby vydělával 3,5 tisíce měsíčně, což dneska, když vidím, kolik vydělávají studenti, tak tyva, to je jako masakr. Já jsem vydělával 3-4 tisíce a to jsem měl fakt dobrou placenou práci, fakt jako docela dobře. Vlastně všechno z toho šlo na jídlo a na nájem, nebo na spolunájem. A jako já jsem nic neměl. Tím to skončilo, no. Takže já jsem jako... ta největší motivace byla vlastně jako mít možnosti, no. Já si myslím ale zpátky k tomu, co ty si říkal, že lidi jako se bojí snít. Oni se podle mě jako bojí si zasnít, protože si řeknou, no, ale ono to je těžký, ale ono tohle, ale ono tamto. A podle mě jako není normální si říct, automaticky si říkají, a ono se to nepovede, nebo něco podobného, a já radši, teď jsem slyšel, já radši nebudu plánovat, protože mě si ty plány pak nedařejí, to je úplně nejlepší filozofie. Ale já jsem se vždycky říkal, a co kdyby se to povedlo naopak. Jako jaký by to bylo, kdyby naopak já bych to jako zvládnul a bylo to. To je potom ten hnací motor, který vlastně mě hnal dopředu, no. A často potom, když vlastně začnou ty lidi něco dělat, nebo to jsem já pozoroval za těch 15 let, tak a začne se něco nedařit, tak vlastně začnu strašně brečet a říkat, ty vole, ale prostě mě nejde tohle a vesmír mi to asi neposílá a já nevím, prostě asi tohle neumím a začnu to hrozně jako hloubat, dloubat, šťourat se v tom, jo, a hrozně jako to řešit, jak kdyby šel na velkou, začal se v tom šťourat prostě, jo. Mně to tak jako často připadá. A já to osobně absolutně nechápu, protože tím, že vycházíme z toho sportovního prostředí a táta na nás vždycky byl dostatečně jako přísnej a tvrdý, aby jsme se o sebe dokázali postarat sami, tak vlastně vidím ty lidi, jak brečej nad tím. A říkám si, hele, to je stejný, jako kdyby šel hrát ten fotbal a vystřelil na tu bránu. A teďka nedal. A řekl si, jo,
Já si dosadnu na lavičku. Pět zápasů, tady budu přemýšlet o tom, proč jsem nedal tu, ten gól. Proč jsem vlastně to netrefil, tu bránu z toho metru, klidně se to může stát, že jo. Ale vlastně přesně takhle to není, že jo. Já to prostě jako nedám a musím jít znova střílet. A prostě spláchnout. A k tomu potřebuji, jasně, spláchnout, ale k tomu potřebuji to poslání, k tomu potřebuji mít ten cíl v životě a chtít něco dokázat, něco prostě jako vybudovat. A potřebuji k tomu mít ten motiv. I kdyby to byl ten hmotný, že si chci koupit prostě to auto, počítač, nebo chci přítelkyni vzít na dovolenou, prostě to, co je jako ve mně silný, tak si říct, hele, a jaký by to fakt bylo, kdybych v tom autě jezdil. A ty si tenkrát chtěl jedničkovýho bavoráka, jo, modrýho, no. Modrýho jedničkovýho bavoráka. V čem jezdíš dneska? V modrým jedničkovým bavorákem. No, jasně, takže to se ti splnilo. No a já si pamatuju, že jsem ti to nechal prožít. To bylo super, no. Vzpomeneš si na to ještě? Já to vidím jak dneska, protože to, no? A ty si vlastně, to byl nějaký pátek dopoledne a mě volalo cizí číslo. A tak jsem to zvednul, že jo. Já myslel, že to nezvedáš, jako spoustu lidí říká, vždycky cizí čísla nezvedám, to je určitě nějaký průzkum. To je ideální. A obzvlášť, když chcete podnikat, nezvedejte cizí čísla, pokud chcete rozšířit to, co děláte. A, ale já jsem to zvednul teda, zaplať pánbůh za to. A tam se ozvalo z druhé strany, že dealerství BMW, že reagují na tu moji poptávku, jak bych si chtěl vyzkoušet tu jedničku. Já jsem nic takového nezaklikával, že to si za mě udělal ty. A jo, pamatuju si to, jak do dneška, kdyby říkal, jestli můžu přijet. Já říkám, no dneska ještě ne, ale mohl bych zítra. A on říkal, no zítra tady nejsme, tak přijďte večer a já vám to dám vlastně to auto a vy ho vrátíte v pondělí. Cože? Zatím jsem to vůbec nechápal, jak to myslí, jak jako v pondělí. A on říkal, no prostě v pátek večer si ho vyzvednete a v pondělí ráno ho vrátíte. Jakože ho budu mít celý víkend. No. Cože? Kolik to bude stát? Nic. Jak nic, to vůbec mi to nedávalo smysl, protože vlastně jako on mi říkal, hele, půjč si svý vystěný auto na celý víkend a nějak ho vrát. A vlastně tenkrát jenom říkali, že musím to vrátit s plnou nádrží, protože tak jsem si to i bral. Bohužel to bylo 750, co já jsem zprojel a to bylo pro mě strašně moc peněz, to bylo drtivá většina toho, co jsem měl na účtě, ale pamatuju si, že to bylo super, protože a jsem vyjížděl z toho dealerství, a nevěděl jsem, jak tam zařadit zpátečku, takže blikal jsem, to auto mělo takový to, jak dáš nahoru a ono to třikrát blikne a pak to přestane blikat. A teď to začalo blikat a já už nechci blikat, tak jsem zase dal doleva, tak jsem furt blikal doleva, doprava. Kdyby někdo za mnou jel, tak si myslí, že jsem už hralej. A to bylo super, protože já jsem pak celý víkend vlastně se s ním fotil, dával jsem si ho pak na plakáty, prostě bylo to super. Horší bylo to pondělí, no. A protože tam jsem zažil vlastně druhý efekt, kdy vlastně jsem přijel, vrátil jsem jim ty klíčky a šel jsem na autobus. A to byla jako tvrdá realita, kdy vlastně jsem si říkal, hele, tak tohle můžeš mít a tohle máš. A to bylo jako nepříjemný, no. To bylo jako, že taková ta facka, jako že jestli to chceš, tak makej. A myslíš, že v dnešní realitě žijou lidi spíš v té první nebo v té druhé variantě? V té druhé variantě, bych řekl. To znamená, jezdí něčím nebo žijou tak, jak by jako nechtěli. Já si právě myslím, že v rámci toho snění, jako když se bavím s lidma, tak si ani kolikrát lidi jako nedokážou představit, jak by to vlastně mohlo vypadat. Jsou v nějaký svý realitě od do, třeba v práci, doma a v rodině, nějaká finanční situace, nějaký možnosti, ale vůbec se nedokážou představit, jak by to mohlo vypadat. To znamená třeba strávit jeden den s někým úspěšným, jak by takový život mohl vypadat, jak žije, jak pracuje, jak se tváří. Podle mě by je to hodně inspirovalo třeba něco změnit. A třeba vůbec. Třeba by si uvědomili, že jsou šťastní tam, třeba kde jo, jsou. No. A nebo by si řekli, hele, v úterý v 11:15 dopoledne nahrávat nějaký podcast, není zase tak špatný. Lepší, než sedět v kanclu a nebo se tam honit někde. OK. Asi tak, no. Takže to jsme rozebrali tu první, tvojí jakoby překážku pro rozjezd podnikání. Ty jsi říkal, že je o strach oslovování lidí. A druhou si říkal, já jsem si to nenapsal, ale druhou si říkal, že si se, co jsi to říkal? Já jsem se bál, že jako za mnou bude, nebude ta dobrá jako práce, jestli to tak můžu nazvat. Jo, že vlastně jakoby ten výsledek bude, že lidi ti pak budou říkat, že to je na se do ničeho uvrtal. Jo. A co jsi s tím dělal? Protože zase to jsou asi i věci, které potkávají i tady jako posluchači nebo lidi, kteří na nás koukají. Já jsem si po nějakém čase uvědomil jednu věc. A to je vlastně, že je úplně jako jedno, co děláte, je podle mě jako klíčový, kým jste. A to znamená, že pokud jsem, pardon za to, děl srač, tak budu věci dělat
jako sráč a budu vlastně jako mít výsledky a budu vlastně půjde mi hlavně a vlastně o peníze a budu ty peníze vydělávat za lidi. Na druhou stranu, pokud jste nějaký charakter, chcete něco dělat správně, tak je úplně jedno, co děláte, ale prostě to správně dělat budete, kvalitně to dělat budete, budete to dělat naopak pro lidi za ty peníze. Takže já jsem se jenom jako uvědomil jednu věc, že jestli to nechci dělat špatně, tak to špatně nedělej. Takže to prostě bude jakoby na tobě, jak ty to uděláš jo. A vlastně všechno takže, ostatní. Takže samozřejmě nikdo asi není jako dokonalej, člověk se učí, ale myslím si, že s čistým svědomím můžu říct, že když jsem se bavil s klienty, tak vždycky byli u mě na prvním místě, i v rámci třeba spolupracovníků. A v tu danou chvíli jsem se to snažil dělat a říkat jim to nejlepší a nejlepší, co jsem vlastně jakoby mohl. Takže tím jsem vlastně i odboural to, že jsem se vlastně bál, co budeme tvořit. A zároveň mě hrozně přesvědčilo můj vlastní příklad, kdy jsem si vlastně udělal vlastně kalkulaci, jak by to mohlo vypadat v rámci bydlení a tak dále a tak dále. A vlastně na tom jsem si i uvědomil, že to samé, co jsem řešil já, 21-letý chudý student, řeší asi drtivá většina mladých lidí. Takže proč já jo a oni ne. Takže jsem vlastně tak trochu sám sebe přesvědčil, že by minimálně tu informaci a měli dostat. Jak se naložej, to už je na nich, to už jsem jako neovlivňoval, nebo jsem nemohl ovlivnit. Já jsem mohl jenom ovlivnit, kolika lidem to řeknu. Takže to jsem se snažil dělat. To byla ta akce schopnost, o které jsi mluvil. Jo. Takže já jsem si moc nedělal hlavu s tím, jestli jsem vystřelil dobře nebo ne. Já jsem naopak se vždycky jako, si to sám pamatuju, jak jsem tě třeba 4x, 5x, 6x denně otravoval s tím, jakou jsem měl teď zkušenost a co mi řekl a jak na to reagovat. A pak jsem šel, spláchnul a šel dál. Vždycky jako nový zápas, no. Ne vždycky to samozřejmě šlo tak jednoduše, ale a snažil jsem se jako o to smazat to, co se stalo a jít vlastně s čistým štítem na novo. Za někým jiným nebo na nový den. Takže si prostě střílel. Protože střelec se pozná podle toho, kolikrát vystřelí na bránu, ne podle toho, kolik dá gólu. A tohle je přesně jako ten typický ten. Jo. A je to podle mě to stejný, jako jsme včera slyšeli krásný příklad, že je to stejný, jako kdyby se chtěl naučit čínsky. Jo. Pokud se chceš naučit čínsky, tak to taky nebudeš umět zítra. A je to o tom, kolik nejenom se naučíš slovíček, ale kolik jich denně jako použiješ, prostě jak budeš trénovat, jestli třeba i do té Číny odletíš a prostě co pro to jako konec konců uděláš. A že když to vydržíš 10 let, tak pravděpodobně budeš docela čínský specialista, budeš tomu rozumět a v Čechách budeš jeden z mála, kdo vlastně je schopný čínsky mluvit a rozumí tomu a tak dále. Já teď přesně takhle se učím na kytaru, a což jsem vždycky chtěl a přesně jsem roky prokrastinoval a měl jsem výmluvu, protože mám kratší prst, to víš, když jsem ho umlel. V mlejnku. Takže jsem měl skvělou výmluvu, že kvůli tomu prstu to nejde a protože nemůžu. A vždycky, když se někde hrálo u ohně, jak jsem si říkal, ty, já bych chtěl umět na kytaru. A jsem se nasadal a říkal, ne, dost, nebudu jak všichni ostatní, začnu dělat nějaký kroky a už umím říkat akordy, takže jako docela dobrý. Dobrý, ale já jsem si domů koupil kytaru asi před 10-15 lety a pak jsem půl roku na to začal podnikat a od té doby mi stojí jako prostě, a ty jsi si teďka půjčil jednu z nich, já jsem si koupil dvě ještě frér, ne, jakože asi budu hrát takhle, nebo já nevím, jak jsem to o tom přemýšlel. Já jsem o tom přemýšlel, že bych chtěl někdo si zahrát se mnou, takže to budeme jako spolu trénovat. A pak jsem zjistil, že hudba zrovna není můj koníček a že to jako nezbožňuju tancování a tohle to úplně není pro mě. V tom jsem hezký traget. A že se v tom hlavně nechci já jako posouvat. No, jako, že jsem v tom traget, to jsem i v jiných věcech, ale že se v tom posouvat nechci. Já jsem dobrý zase v tom, abych posouval jiný lidi, stejně jako ty o tom mluvíš. A teď jsi mi připomněl jeden příklad, že taky jsem ho slyšel, že podnikání jako vajíčko. Ty jsi tady o tom mluvil, že pokud to lidi dělají jako z dobrýho důvodu nebo prostě ze špatného. A že to je jako vajíčko. V rámci motivací a všeho, že když na ně moc tlačíš jako zvenku, tak ho jako rozmáčkneš a vlastně vyteče už jenom jako prostě nějaká tekutina. Ale že když s ním dobře pracuješ a staráš se jako o něj a myslíš to jako dobře, takže vevnitř může vzniknout jako úplně nový život, jo, který se pak z toho vajíčka jako dostane ven, tak to mě jenom tak jako připomnělo. No a zároveň ta věc, kterou jsi říkal třetí, že byla ta překážka, jestli se to naučíš, jestli se dobře pamatuju, nebo jestli to zvládneš. Jestli na to budu mít, no. Jestli na to budeš mít, jasně. Mi někdo jako nevěřil, ani já sám sobě jsem si nevěřil. A myslím si, že jediný, kdo jsi mi věřil, možná i ty ne, já nevím. A možná ty jsi mi věřil. Já jsem ti věřil, od začátku jsem ti věřil.
Jo. A jako fakt na rovinu řeknu, jak já jsem si jako představoval, že podnikám jako s oběma bráchama, nejenom s tebou, ale s tím druhým. Hmm. Což se částečně vlastně ve finále jako splnilo, protože brácha, že jo, ajťák, pomáhá nám dělat nějaký prostě tyhle věci. Ale není to tak jako, že bychom spolu everyday, že jo, něco dělali. A splnilo se mi, že prostě aspoň s jedním bráchou teda. Ale věřil jsem ti od začátku, já jsem si říkal, tak mladý kluk, jestli jsi stejný jako já, tak to prostě nevzdáš a prostě tady to jako zmlátíš. A protože jsme vychovávaný jako stejně, tak podobně, tak jsem to takhle jako vnímal. Tam bylo dobrý, že jsme byli schopní za mě, jako když řeknu brácha, tak si jako dát ty jako hranice. Vy jsi to říkal, no, že pro většinu lidí je to složitý spolupracovat s někým, kdo je partner nebo rodina. My oba to vlastně takhle máme, že jo, spolupracujeme spolu jako rodina, máme v biznisu vlastně partnerky. A je to zase jenom úhel pohledu, podle mě, jak se na to lidi koukají. Hmm. Buď vlastně se můžou koukat, tyjo, a oni budou furt spolu, anebo naopak, tyjo, oni jsou furt spolu, to je super. Hmm. A myslím si, že je to přesně o tom, kde si člověk jako komunikačně nastaví ty hranice. A já jsem měl k tobě vždycky takový jako respekt a úctu v tom, že když jsi mi na začátku něco řekl, tak ale já jsem chtěl být na tvém místě, takže mě jako bylo jasný, že když tě budu jenom poslouchat, tak mě tam asi dostaneš. Takže jsem moc jako nepřemýšlel nad tím, jestli jo nebo ne, to mě nikdy ani moc nenapadlo, spíš jak to udělám vlastně. Tak první co, my jsme si dali ten společný cíl, že ty chceš být vlastně tam, kde jsem já. Jo. A bavili jsme se už jenom o to, co pro to máš to udělat a prostě každý den a já jsem tě prudil a prostě omacoval jsem ti to jako vo hlavu. Ale ty jsi to musel naučit nějak a já jako vnímám, že podnikání je dovednost. To znamená, není to jako, že jsem se s tím narodil a mám nějaký vrozený schopnosti, prostě já jsem hrozně dobrý, ale že to je dovednost. A proto, abys mohl rozjet jako úspěšně podnikání, tak se potřebuješ naučit 5-6 druhů jako oblastí vzdělání, který nemáš šanci se naučit ve škole. Protože i kdyby ses to tam naučil, naučíš se to teoreticky. Ale v praxi to nemáš šanci vyzkoušet a udělat. A navíc nejseš obklopený tím prostředím, lidma, kteří by to dělali taky. A já jsem přesvědčený o tom, aspoň já jsem koukal na nějaký průzkumy. 80% lidí v České republice chce podnikat. Jo, chtělo by podnikat, chtělo by mít něco svýho, malinkýho, většího, možná i živnost, že by chtěli. Prostě jenom nechodit od rána do večera do práce a poslouchat jako by to. Chtěli by být vlastním pádem, mít tu možnost jakoby svobody. A řeší nejčastěji vstupní kapitál, takže jako to třeba u nás úplně odpadá, že jo? Řeší nejčastěji nápad, a přitom je to strašně jednoduchý, jo? Protože oni hledají jako díru na trhu, ale ta díra na trhu existuje v tom, co už existuje, jenom to stačí vylepšit, takže je to vlastně jednodušší, než tu díru na trhu jako dneska hledat. A třetí věc je, že vlastně nejsou obklopený tím prostředím, nemají toho mentora. A teď jako mentor ti nestačí, jako jeden člověk. Ten člověk jeden tě potřebuje obklopit těma příkladama, tím Honzou a těma dalšíma prostě lidma. A na základě toho můžeš být jako dobrý jako oni. To znamená, není to o tom, že člověk jako se jednoho dne probudil, na něco šáhnul a uměl podnikat. Jako učíš se psát maily, že jo? Učíš se vůbec jako někoho na něco zeptat, že jo, pak zjistí, že tu nabídku, co si dal, tak si přepálil, nebo si to prostě jako blbě vysvětlil, nebo si moc mluvil, nebo prostě naopak, už seš tak dobrý, že vlastně ty lidi ti říkají, ty to zní až moc dobře, já to vlastně jako nechci ve finále, takže se jako vlastně furt učíš, je to jako proces. A čím máš tu firmu větší, tím víc potřebuješ si dávat bacha na to, co se učíš a to, co tam do té firmy vlastně pouštíš. Když seš sám, tak je to úplně jedno. Navíc stejně nikoho nezajímáš. Jo? Prostě. No, to je pravda, no. Honza začal podnikat, pojďme kvůli tomu tyho, to dát do televizních novin. To nikdo neudělá. Každému je to úplně jako jedno. Jo? A ty jsi to začal roztrubovat vlastně jako do světa, okolo sebe. A na základě toho si začal jakoby stavět ten svůj biznis. Učil ses to vlastně kombinací teorie a praxe, to už jsme tady říkali. Ale když mi řekneš teďka, co jsi vlastně za těch 8 let si říkal? 8 let, ale to pro spoustu lidí. Mýmu synovi bude 9 teď. Skoro celý jeho život. No, skoro celý jeho život, co já jsem s tím jako měl možnost jako zažít, tak vlastně ty jsi jako podnikal. Jo? Co jsi za tu dobu dokázal, vybudoval, kým se stal, prostě zkus...